Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou CZ. Dneska, přátelé, se vám pochválím s jedním svým nákupem a vymyslíme, co se s tím dá dělat. Nejdřív ale, pokud vás baví, pokud vás bude bavit, co v tomhle videu uvidíte, tak mu dejte potom palec nahoru, zkontrolujte si pak, jestli máte odběr a zvoneček na tomhle kanále, neopomeňte naše Facebooky a Instagramy a pokud nám chcete s tímhletím vším pomoct, tak nepřeskakujte reklamy. No a pro ty z vás, kdo by se chtěli rovnou podílet na tvorbě takovýchhle videí, tak je k dispozici Patreon, tak se tam běžte mrknout, je tam spousta bonusového obsahu, odkazy na všechno najdete v popisku. Co já jsem to vlastně ulovil, možná už trochu vidíte tady za mnou. Dneska se budeme bavit o různých bačkůrkách, o kolech na tyhle ty bláznivý autáky, ale nejdřív, protože Elesa, ve které teď sedím, tak parkovala pár dní venku, tak je zaprášená. Takže ať to v tom videu vypadá aspoň trochu k světu, tak krok číslo jedna je to trochu opucovat. Tak, máme opucováno. A krok číslo dvě, mimo to, že samozřejmě pustím klimatizaci, která je v těchto letních měsících, řekněme v klasických autech, poněkud nezbytná. Tak, krok číslo dvě, je tady ty dvě sady kol, který už možná tušíte, co jsou zač, tak je dofoukat a vyvážit. Honda. To by šlo. Tak, přátelé, kopretinky, sériový kola, nebo sériový kola, které se v té době používaly na autáky, řekněme, československé provenience. Tady vidíte 4,5 palce na 13 a tady je Made in Czechoslovakia. Je to takhle hezky vidět, kola jsou samozřejmě špinavý, je to takhle vidět na všech čtyřech, mám teda 4 kusy Czechoslovakia. Tady zase 4,5 palce, poslední disk tady 4,5 palce a Made in Czechoslovakia. Jsou to kola, které mají specifické matky, respektive spojovací materiál na to auto je jiný než standardní sériová matka. Já jsem od pána nedostal úplně všechno, tak abych to na to auto mohl nazout v tuhle chvilku, takže na to, jak tyhle ty kola vypadají na autě, si počkejte, já vám dám do prostřihu teďka semka Bazošov inzeráty, kde ty matky se dají běžně koupit s různým typem hlavy a současně se na tyhle kola taky v replikách prodávají pokličky vodlitek, které si pak dosoustružíte na ten vnitřní průměr, tak aby se to tam takhle pěkně nasadilo. To si možná ještě všechno ukáže, minimálně ty matky rozhodně. Takže kopretinky jsou teda vyvážený. Chlapík nekecal, jsou rovný, gumy na to jsou sice vzorek, je přítomen, ale vidíte, že ty pneumatiky si něco vodily. Takhle vypadají.
takhle vypadají všechny čtyři, takže na nějaký extra velký ježdění tyhle ty gumy skutečně nejsou, ale na postavení na auto jsou super. Současně ty kola samotný, když se podíváme na ty límce, tak to není, jak říkám, jsou špinavý, ale není to nikde fatálně okopaný nebo olámaný, když tak mi pište do komentářů, jestli se podle vás pletu nebo ne. A i když ten lak, když se na to podíváme zblízka, není esteticky 100% dokonalej, tak za mě je to rozhodně jezditelný řešení. To znamená, že tyhle ty kola za mě klidně můžete samozřejmě si dát lepší gumy a jezdit. A jsou to kola, které jsou ideální, nebo řekněme dobu, nebo aspoň mě, mě tak připadají. Pište mi do komentářů, na kterém autě se vám nejvíc líbí. Za mě na tisícovce jsou super, na Aeru, na stovce a na první užovce, respektive na užovkách obecně jsou tyhle ty kola super. Mají dostek samozřejmě 4x130, takže jsou použitelný i na M-kový auta, ale tam podle mě až tak krásný nejsou. Ale to zase můj subjektivní pohled, tak mi to pište do komentářů. No, a protože tyhle ty kola, ty si dneska, řekněme, asi tě neukážem, a já jsem neodolal, a nechal jsem na zoub ty druhý. Až s tím pojedu na světlo, tak vám ještě udělám pár záběrů, jak to vlastně vypadá tahleta zlatá blbina na LSC. No a co to jsou za kola? Nejsou to škodovácký kola, to jste asi poznali. Jsou to kola původem z Fordu Capri. A jsou to kola, které tady to vidíte, tady na těch čtyřech místech jsou zavařené původní díry po původní roztači a jsou svrtaný na 4x130, to znamená, že jsou nasaditelné i bez jakýchkoliv podložek na změnu roztače i na takovýhle auto. Kola jsou podle mě 5,5 palce, jsou na tom nazutý brilanty z dvojky, zadní jsou spíš horší, přední jsou ještě celkem cajk. Jsou to teda 13 samozřejmě. Teď jsou na tom nazutý gumy 165-70. Za mě to vypadá skvěle, se hrozně těším, až to uvidím, až se s tím vyjede. A do komentářů mi pište, jestli byste takovýhle kola na svém autě chtěli nebo ne, já s ním mám hroznou radost. Uvidím, možná je přiložím ještě, sundám je z tohohle na chvíličku a dám je na ukázku na auta, který máme teďka v péči. Víte, že dokončujeme mechanický servis na jednom Rapidu a na jedné Gardovce, kde třeba to kupátko, to je v Apollo barvě, tam by tyhle kola mohly dělat velice hezký barevný kontrast a zase na tu Gardovku podle mě by byly ty kopratiny boží. To si možná ještě dneska ukážem. Každopádně, jak ty kopratiny, tak tyhle ty, nevím, jak se, popravdě neznám jejich název, nevím, jak se jmenujou. Takže jak tyhle ty kola, tak i ty kopretinky jsou připravený na prodej. Já ty kopretinky, no takhle, já samozřejmě bych dokázal vymyslet, kde jezdit. Ty zlatý na ty modrý LS vypadají skvěle, takže doufám, že se prodají až třeba na konci sezóny. A ty kopretinky, nevím, buď je dám do inzerce, nebo je nasadím na naši půjčovací boženku, a nebo si je vezme některý z našich zákazníků, uvidíme. Každopádně, do komentářů mi pište, kdo byste si je chtěli koupit. Já vám ještě pro legraci aspoň ty kopretiny ukážu z druhé strany. Máme čerstvý závažičko a nikde ty kola nejsou vyhnilý nebo jakkoliv poškozený. Jedno. Druhý. Třetí. Poslední čtvrtý. Tak, já jdu teďka schánět po všech přátelích tady v okolí, kdo má navíc teďka matky na kopretiny, ať je můžu hned na nějaký auto nazout a podívat se, jak to krásně vypadá a ukázat vám to do videa. Pokud se mi to nepodaří, tak si zkontrolujte, jestli máte odběr, zvoneček, follow, like, Instagram i Facebook, který to znáte. Pokud vás video bavilo, dejte mu palec nahoru a já se jdu kochat touhle nádherou.
Tak přátelé. Na první pohled na světle světa. Nevím, co se tady s tím výmoců. Tak. A hned se jdem podívat, jak to vypadá. No. Ty. Jo. Tak. U mě dobrý. Kdo byste takový kola chtěli, olejte, pište, kontaktujte mě v popisku. Mějte se skvěle a klidně s takhle bláznivýma věcma. Cestujte klasikou. No a co jsem vám ještě neukázal, tak se mi povedlo ulovit sadu 4 kusů velice zajímavých favoritáckých poklic. A říkal jsem v předchozích záběrech, že nemám ten správný spojovací materiál na ty kopretinky, ale povedlo se mi ho získat až teď. Tak se ještě podíváme na LS-ku, jak vypadá na těchto kaprňáckých kolech a jak to vypadá pro porovnání. A ten spojovací materiál, protože mám až teďka, nestihl jsem to dřív, tak jsem ty kopretinky k Rapidu a ke Gardovce jenom přiložil na nějakou ukázku, takže teďka v tomhletom videu vám aspoň dám pár obrázků, jak může vypadat Gardovka červená a Apollovej a v barvě Apollo červené a v barvě Apollo Rapid na kopretinách a vy mi do komentářů pište, jak se vám ty kupátka s těmahle kopretinama líbějí a já vám teď jdu ukázat, jak vypadá LS-ka na kopretinkách. A vy mi teď řekněte v komentářích, jestli to M-ko vypadá líp takhle na kopretinách, anebo se vám víc líbí na těch zlatých kolech. Já mám jasno, za mě vyhrávají tyhle ty, ale 100 lidí, 100 chutí, vyjádřete se dolů do videa. Mějte se skvěle a já jdu dom. Zdarec!